z nás asi nebude. Musíme posílit. Zdraví všichni hráčky, vás vítám u dalšího dílu Robloxu a samozřejmě, jak jste poznali podle úplně topovýho intra, máme tady zpátky simulátor kladívka. Kdy od minula už jsme troši linku postoupili, už tady nezačínáme úplně s takovou parničkou, ale máme tady už pořádný torovský kladivo. Jsme pořád na té stage 9, to znamená, že dneska tady trošku popojdem, trošku tady pomlátíme nějaký frajery, hele kamaráde, uhni, tady to si obsadíme, já. Lidi, tak trošku to vypadá, že tohle bude první minihra, kde budeme bulík, protože tady prostě, já nevím, tady podle mě není šance být normální. Protože když chcete obsazovat tyhle ty vlajky, tak je prostě musíte zabíjet, jinak to nejde. Což mě trošku vadí, protože moje karma si na mě určitě smlsne, ale tak co se dá dělat? Kamaráde, a co ty s tebou? Tak vypadni, vypadni, kamo, já tě nechci zabíjet, ale prostě vidíte to. Ale počkejte, vlajky obsazený máme. No ale musíme postoupit k tomu důležitějšímu, protože samozřejmě já jsem Fovskinu farmil extrémně. My máme 19 sextilionů, já si myslím, že kolik potřebujeme na tu další prestiž. 45 quintilionů, my jsme to úplně overkillnuli, ale samozřejmě není žádný problém, okamžitě to koupíme. Máme zpátky tady to naše úplně původní kladívečko, ale to vůbec nevadí, my hned jdeme něco nafarmit a hned to jdeme rozjet, protože tohle absolutně nemá jako význam tady. Mrkněte na to, kolik vyděláváme i tím malým kladívečkem, to je strašně ikonický, koukejte na to. Ach jo, tak počkejte, to jsme si užili, musíme jít nakupovat, nedá se nic dělat. Tak tady dáme si gen za 300 milionů. To jsou dětský peníze. Jo, tady si párkrát skočíme, něco málo si vyděláme. O, počkejte. Oni tady sundavají moji vlajku. Vy hajzlové. No dobře, ale nemáme kladivo na to, aby jsme je sundali, takže moment. Tak, to rychle prodáváme 800 milionů. Dobře, nějaký kladívko, prosím vás. Jo, tohle by mohlo stačit. Tak počkej, aha. Jo, tak to nebude stačit, že já mám okamžitě plný inventář. No ale myslím, že tohle sexy růžový kladívko by zatím mohlo stačit. Docela jsme to farmili dlouho, ono už to nejde tak úplně rychle, ale počkejte. Samozřejmě vlečky si bereme zpátky, to nikomu nedovolíme. Tak, jedna krása. Počkej, co pak ty tady? Zvládnu tě zabít, kamaráde? O, zvládnu, je mi líto. Au, tady ale vypadá, že někdo svítící po nás jde. Jak to dělá, že je svítící? Já chci být, on už je podle mě dost jako silnej, takže možná bychom si na něj měli dávat pozor, ale nebojte, já to doženu. Tak počkat, obsadíme aspoň tohle a teď už bych se vydal možná pomalinku nahoru, protože co bychom určitě měli koupit lepší pety, protože my tady pořád máme jednovokýho slona a psa, takže to bychom měli možná vylepšit. A oni nám hlavně vylepšujou jakoby hodnotu toho, za kolik my prodáme ten naše nafarmený tu sílu těch kladiv. To znamená, že by se potřebovali fakt dobrý, ale ne, tohle jsou ty šický, tak počkejte, jdeme vejš. Skoku už máme docela hodně, to znamená, že už bychom konečně mohli najít nějaký rozumný petík a dostat se rozumně vysoko. Možná bychom tady mohli pozbírat i pár vlajček. Hele, tady už vypadá, že jsou lepší a stojí 1000 gemů. To bychom možná mohli mít ještě na lepší. Zkusíme to, jo, mimochodem, tady máme nějaký ty odměny, super. Tak počkejte, vlaječku tady samozřejmě jen tak nenecháme. Vyvěsíme tady samozřejmě to naše selfiečko. No a počkejte, jdeme vejš, ale máme 12 skoků, to by mělo být úplně v klidu se někam dostat. Mrkejte na to, já už se přijdu jak Thor normálně. To je skvělý, tak počkejte, tady nic není, dobře. Tak ještě vejš. Jo, to by neměl být vůbec žádný problém, akorát tady máme návštěvu. Tak počkej, jak ty seš na tom, toho by se možná mohli zkusit sejmout, co? Jo, yes! Konečně se dostáváme do fáze, kdy můžeme nějaký lidi zabíjet, dobře. A jak jsou tady na tom, hele, 1700 gemů krát 2,3, ok, ty jsou v pohodě a teď otázka, jestli tady nebudou ještě nějaký lepší, počkej, vyzvedeme tady odměnu, dejte mě to prosím vás, tak díky, vyvěsíme tady svý selfiečko. Tak počkejte, budeme si pamatovat, že tady máme ty pety už v pohodě, ale zkusíme to ještě vejš. Ono teda, podívejte se, jako až tam do dálky, když zazumujeme, tak to je šíleně vysoko a hlavně je to šíleně vysoko už teď, protože já tam ani nedoskáču, že počkejte, já si tady musím dávat pauzu, tak a jdem dál, už musíme opatrně taky. Ale jako to je normálně nekonečný. Tam nahoře to vypadá, že tam fakt to jako nekončí. Tak hele, momentíček. Tady jsme se dostali dál, to je hezký. Vlaječku tady sundat můžeme, ale peti tu nikde nejsou. Dobře, takže možná tamhle naproti, já tam blbě vidím, ale možná taky ne, takže možná ještě budeme muset vejš. Dobrý je, že ten gen mám už velký, že můžeme tady pořád farmit. My za celou tu dobu, co tady skáčem, já farmím a jako myslím, že už jsme docela nafarmili, takže počkejte. Zkusíme ještě tamhle tu stranu. Tady vypadá, že nic není.
Jo, do té jeskyně taky pořád nemůžem, dobrý. Hele, tady už máme satelit, už začínáme mít jako docela vysoko, jo, nechci kecat. Hele, tady by mohli být nějaký v pohodě petiny, to vypadá jako nějaký zvláštní záchytný bod, ale ne. OK, jsme v mezosféře a jsou tady jenom vlajky, žádný peti. Tak to já se bojím, že jdu zbytečně vysoko, že tam už ty peti budou moc drahý, ale tak uvidíme, když tak obětujeme nějaký džemy. Tak tady teda vlaječku já si samozřejmě vypůjčím. No samozřejmě tady v tom chatu vidíme, kolik získáváme za ty vlajky obsazený i nám to tam napíše, když nám ji někdo obsadí, což se samozřejmě dá nic dělat, protože tam dole už to kontrolovat nemůžem, ale počkejte. Tady samozřejmě ještě potřebujeme výrazně vybejš. Ty vole, tady doskáčem, tyhle to už je. Ohoho, dobrý. Tak a počkej, tamhle jo, tady máme ještě jeden mezistupeň. Ty kráso, to už je fakt jako vysoko. Já se bojím, že mi potom už vejš jako. Ty vole, já tam ale nedoskáču. O ne, tam spaj, ne. Dobrý, ty vole, to je fakt vysoko. Tak momentíček, my musíme ty skoky nějakým způsobem taky šetřit. Lidi, my hlavně až přijdeme dolů. My budeme mít extrémně moc našetřeno. My si koupíme úplně, já nevím, maximální kladivo, protože, ty vole, ale pojď, ty vole, yes, tyve, tak tohle bylo hodně ochlup, ty vole, hele, tady už získáváme džemy, můžeme obsazat vlajky, ale peti tady pořád nejsou, ty vole, já měl koupit ty pety dole, hergot, jak už hraje ta dramatická hudba, ne, že už jsi prostě tak vysoko, že když spadneš, tak jsi fakt v pytli. No počkejte, nevím, jestli se dostaneme ještě vejš, ale zkusit to můžem, o tom žádná, ty vole, hele, tady už se doma ufouni, a mají tady pety, krása, tak počkejte, já tam rychle jdu, když mě tady někdo zabije. 4600, ale 2,9 a nebo 3, tak počkejte. Tu sice nemáme, ale počkejte, kolik si tady toho můžu, prosím vás, koupit? Tutudut, jo, podporujeme autory hry, tutudut. Jo, ale docela to je levný. Tak počkejte, jo, teď můžeme nakupovat. Tak pojďte, tve, hele, tady ty lepší mají 4,5krát větší šanci. Nebo větší násobič toho, že dostane víc prachu. Tak pojď, kup to a něco hezkýho, pojď. Dýně, ty vole, co dělá dýně? Ta má 3,25 dobrý, tak ta nebyla úplně špatná, ale teď chci něco z poslední řádky. Pojď, ty vole, něco. Jo, počkejte, my už nemáme gemy. Tak to. To jsme možná úplně nevychytali. Tak počkej, pojď, kup to. Pojď něco dobrýho, prosím. To nebude z poslední řádky. To je z té první. Ale dobrý, to je taky v pohodě. Hele, ty tady máme ty šmejcký a teď koukejte, tohle bude extrémně dobrý. Počkejte, kde to nasadíme? Jo, tady, jo, jasně, oni přidali tradování, tak počkejte. Equip, krása. Jo, jasně, a už to právě o 400% víc, tak to je skvělý. Tak počkejte, tady ještě sundáme vlaječku a jdeme dolů. Půjdeme nakupovat lidi, či to bude velký nákup, to mě věřte. Tak vlaječku máme, ještě si tamhle vyzvedneme gemíky. Tak díky. Jak jsme na tom? No hele, naše outposty už pomalu obsazujou, no. Ono prostě ve chvíli, kdy pod váma někdo skáče, tak vám to prostě obsadí, no. Ale hele, kašle to, nahoru zatím nejdem. A teď se můžete minimálně podívat, jak už sakra vysoko jsem byl. Podívejte se, jakou dobu budu padat dolů, to není možný. Oh, jsme tady, a počkej, co ty tady, ty mi to tady chceš obsadit, nebo co? Tak to ne, hoši, já si to beru zpátky. Jo, ale už jsme dokonce i nějaký 5., 6. v tabulce, to už je docela v pohodě, ale samozřejmě pořád to není nic extra. Ale já jsem si spravil reputaci tím, že tady zabijím ty bulíky, tak to je v pohodě, já budu bulík, co zabijí bulíky, s tím se dokážu smířit. Tak ale momentíček, máme extrémně moc nafarmeno, extrémně moc, 400% víc toho prodáme, tak počkej. 121 sextilionů, to si děláte ze mě prd. Oh, kolik stojí ta prest? Jo, ta stojí jeden septilion. Dobře, tak na to nemáme, ale podívejte se na to. Můžeme si koupit kladivo, který je planeta. My máme planetu na kladivu. To mě připomíná hodně simulátor posilování a my si to můžeme koupit extrémně moc lidi. Ty vole, můžeme si koupit Mars, Jupiter, Neptun, Uran a samozřejmě Saturn, Venuši, OK. Počkejte, já se chci podívat aspoň, jak to vypadá, když si zase koupíme něco většího. Takový lízátko. Ty vole, ale vyděláváme extrémně rychle. Ty krásu lidi, mrkejte na to, já za chvilku budu mít plný ten inventář. Předtím jsme to tady farmili, já nevím, 15 minut a ty to budeme mít plný za minutu. Hele, máme to plný. Máme to 332 sextilionů. To si děláte ze mě srandu. Tak počkejte, Ultimate Hammer stojí 4000 robuxů. A je stejně, poslouchejte, za 4000 robuxů je horší, než to, co já si teď koupím. Takže koupíme si to i další, koupíme si tady i Google Hammer. Dobře, tady na to další. Už nemáme teda, ale počkejte, co není může být. Ale Jack O'Hammer, kupujeme, tohle to taky kupujeme, 404 a ty vole, hele, už jsme za půlkou. Už jsme za půlkou, tohle všechno máme, takže to je úplně v pohodě. Hele, my za minutku budeme mít i na tu prestiž. To je šílený. Hele, kde máme prestiž? 1,5 septilionů, to jsou dětský peníze.
11. prestiž, to je hodně v pohodě. Lidi, to je šílený, tohle je tohle mělo krát 1 milion a tohle je krát 13 milionů, všechno se nám násobí. To je insane. Chápete, že já tady za jedno máchnutí mám jako... Ty vole, to není... To je insane! Já jsem viděl 300 milionů úplně tady jako tím základním kladívkem. To si dělal na země prdě... 57 milionů a všechno jsem to viděl tím kladívkem prvním. To je šílený. O, počkat, já jsem nice guy. Já jsem zabil bulíka, ale... A ty vole, z mýho kladiva už stříkají jiskry, OK. Ale jsem nice guy, pojďme si to na chvilku užít. Hele, tyhle ty fréři jsou neutral, takže když je zabiju, tak ze mě bude bulík, ne? Nebo ne? Mimochodem, kolik stojí další 15 septilionů další prestiž? Jo, momente, to já jsem to říkal předtím špatně. Tohle je krát 1 milion, to další je krát 13 milionů. Tak to je stejně hustý, že to jde pořád víš a víš. Takže moment, to si chci vymakat. Tady si trošku zaposiluju se svým Neptunem, jo, to je úplně v pohodě. Ale už nám Neptuníček docela vyrost, co říkáte? Počkej, běž zpátky, sem nechoď. Tak, hezky to prodáme, ano, 1,5 septilionu, to je v pohodě. Jasně, takže máme na to nejlepší kladivo, jasně, máme i na to tady na to, OK. Ty už začínají vypadat fakt dobře. O, já jsem chtěl koupit další to kladivo, počkejte, už můžeme další prestiž. To jde tak rychle. Dobře, tady na to potřeba 1,5 oktalionu, nebo jak se to jmenuje, ale teď máme krát 13 milionů, pak budeme jít krát 100. To je v pohodě motivace. Lidi, máme fakt extrémně peněz. Myslím, že můžeme koupit tohle to nejlepší kladivo. A pokračujeme dál, že prostě máme peníze na ty všechny lepší. Tady to, podívejte se, kolik už jsem jich nakoupil. Tohle ještě taky, tohle ještě taky. Krávo, ale pak začne i kosa. Pak už začne i kosa, ale na to ještě nemáme. Ale počkejte, chci vidět tohle. To mi vypadá extrémně pěkně, až to bude velký, ale počkejte, teď tady to si nafarmíme rychle. Lidi, můžeme se klidně podívat, co nás čeká dál, ale ty vole, to není možný. Už máme zase na další prestiž. 13. Krát 100 milionů všechno, lidi. Já, ty vole, kam až se dneska dostaneme, to není možný. Ale 13 milionů na jeden prodaný inventář. To je hodně v pohodě. To je hodně v pohodě. Ty vole, mrkejte na to, to vypadá extrémně dobře. S tím se posiluje jedna báseň. Lidi, ale stejně, já každý tady to kladivo mám prostě chvilku, protože tak moc to prodávám. Tak moc vydělávám, že stejně za vteřinu mám na mnohem lepší. Ale teď už tohle jsme minule, jo, to jsme ještě měli, že jo? Jsme měli ještě hodně, mě už z toho plete. Tak ukažte, co si koupíme. Turbo Hammer, jasně, Hexcore Hammer, dobře, úplně v pohodě. Holy Hammer, Drill Hammer. O, to už začíná konečně vypadat pořádně. Tak pojď, kupuj Eternal Hammer, tyve, tady jich je extrémně moc. Thunder Hammer, já dokud nebudu mít dvě kladiva na každý straně, tak to neberu. Ale hele, Antimatter Hammer, OK, OK. Navíc už nemáme, ale já myslím, že teď budeme vydělávat extrémně moc. Hlavně, kdo mi tady pořád krade vlaječky? Je, hele, to jsou fanoušci, počkej, já vás nemůžu zabít, cože? Ale můžu, razdar. Chceš autogram, tady ho máš, kamaráde, chceš fotku, dobře, tady máš. Takhle dopadne v reálu, když za mnou přijdete. Sanda, je, razdar, ty za mnou taky přišel, ty taky, jo, dobře. Ty, ale to kladivo už vypadá ultra epicky, tak počkejte, jdem to prodat. A já myslím, že už dávno to prodávat nemusíme, protože samozřejmě další prestiž máme úplně overkill peněz, krát 790 milionů, to je šílený. To je úplně totálně šílený. Hele, tím malým základním kladívkem jsem teď vydělal za 20 vteřin 20 trilionů. To by mohlo být nějaký pěkný kladívko. Hele, já myslím, že je čas na pořádný kladívko, jo. Můžeme se zase podívat trošku dál. Krásný červený, to musím mít, ukažte mi ho. Taková vrtulka, chcete mě říct, jak bych tímhle něco zatlouk nebo někoho zmátil. O, sice nevím, ale tak na vydělávání penízku si myslím, že to bude stačit. A počkej, co ty tady bereš moji vlajku, kamaráde? Umři! Tak, děkuji ti, co ty tady, ty taky můžeš umřít, jestli chceš, no počkej, ty vole, nemáš nějaký vysoký rank, kamaráde? No, ty určitě vysoký rank nemáš, tak pojď ke mně, ty věku, kde já to kladivo, taková hračka, to si děláte stranu, že to je tak drahý, ty vole, já jsem nepřemožitelný, pokud se nepletu, tak už máme zase na další, máme 100% na další prestiž. Ty ve, proč jsou tak levný, já je mám úplně za chvilku, o, 180N, to už ani nevím, co je za číslo, ale, ty vole lidi, teď jsme měli 790 milion, teď máme krát 4,5 miliardy a ty vole, to nekončí. Ale, dopak mi to tu loupe perníček, co pak? Lidi, já už dávám úplně insane damage, insane. Podívejte se, kolik já můžu nakoupat těch kladiv, to je šílen, ty vole, a tady ty už začne vypadat ale fakt pěkně. Fakt, jo počkej, jo, nemůžu je nakupovat, jo, jak chcete mě říct, že já mám málo peněz. Já mám hlavně malý inventář, protože už se mě tam nic nevejde. Kolikže stála ta prestiž? 180, to je nějak málo, ne? Oh!
Mě zabili! No to snad, o! Oh, ty vole, no tak to ne! To ne! Ty ve mrkej teda to kladivo! Oh yes! Tak počkej, prodáme to, můžeme ji nakupovat dál. Tak je čas opět nakupovat, tady nejlepší kladivo, tady nejlepší kladivo, tady další kladivo. Jo, no to nemáme, pozor, a to nám chybí trošku drobnejch, no tak to nevadí. Ty vole, jo, to je to tím, čím nás zabil ten týpek. A dobře, tak to možná přístí prestiž, protože, čekejte, já tady třikrát máchnu kladívkem, třikrát. Čekejte, kolikže stála ta prestiž? O, 720, dobře, to by nám bude trvat třeba, nevím, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, o, sedm vteřin, je to těžký, je to fakt těžký, lidi, to je insane, já už můžu nakupovat tohleto, já už můžu nakupovat všechno ostatní, ale hlavně, počkejte, máme na to nebo ne? My to ještě nemáme, aha, aha, tak momentíček, no tak to si nakoupíme, to si nakoupíme, počkejte, jo, ale už máme tohleto velký, už máme tohleto velký, ale musíme víc farmit a hlavně, co ty mě tady kraješ moji vlajku, ty hajzle, co ty tady zkoušíš? Jak to prostě zkouší a všichni umírají, ne? Už mám 39 kilů. No jak prostě se furt chodí jak najatka, ne? To jako je baví tady furt umírat, nebo jako si myslíš, že máš šanci mě zabít? Prober se, kamaráde. Ahoj! Ahoj, kamaráde, ahoj! O, oh, promiňte, ale to je tak uspokojivý. Já jsem měl být i v simulátoru posilování buly. Jak se furt ten chudák snaží, ne? Stejně vždycky umře. O, oh, chudák. Už ho skoro líto. Tohle taky. Tohle taky, tohle taky, tohle taky, tohle taky. Já už tady zabiju snad doslova všechny. Ale můžeme si i na chvilku vyzkoušet King of the Hill, protože já se obávám, že. Počkejte, jaký jsme. Jsme druhý nejlepší na serveru. Musíme si hlídat toho nejlepšího Freda, aby nás tady nesundal, ale hádám, že tyhle ty to nebudou. Tyhle ty to nebudou. Jo, ale dokonce nám to dole i zvedá úkoly, ono tady máte hezky úkoly a získáte na to, ty vole, hodně, hodně peněz, tak OK, to tady zkusíme udržet. O, už nás zabil, už tam přišel a zabil nás, ale nevadí, nevadí, aspoň nás teleportnul a počkej, my to nemáme hotový, my potřebujeme ještě 0,3%, tak to musíme na chvilku stihnout. Pojď ještě na chvilku, než nás tady zabije a dělej, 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 o, máme to hotový, máme extrémně moc peněz, jakože, ty vole, extrémně, nekonečno, nekonečen, to není možný. Krám. A počkej, máme už na prestiž? Jasně, že máme. Tak pojď, kupuj to. Dobrý, díky. Ty mé lidi, jestli budeme natáčet ještě příští díl, tak já první věc, co koupím, bude tady ten Infinite Baťoch. Protože já tady prvních 5 minut z každý tý prestiže trávím tím, že tady prostě jenom máchám různýma kladivama. Kupuju neustále dokola ty geny, což je teda ten baťoch, který je, mi určuje tu kapacitu. A ještě vždycky, prostě podívejte se i teď, já už jsem byl třeba 50. ten baťoch. A stejně to pořád mám plný na 3 máchnutí. Prostě ve chvíli, kdy k tomu kupujete ještě ty kladiva, tak jako. To je insane. Podívejte se, zase je to plný. Já to tady můžu kupovat furt dokola, takhle to tady dělám celou dobu, ale jako já už mám tolik těch příjmů, tak moc mám ty energie, že ty baťohy na to absolutně nestačí a potřebuju furt kopat lepší a lepší. Podívejte se, kolik už mám peněz. Podívejte se na to. Já už mám 32 kapacita mýho baťohy, 32,5. Absolutně netuším, co to je Dekalion. Nevím. To je insane. Já už jenom čekám, kdy tam bude ležet ta osmička, protože ty čísla za holku už mi nebudou normálně stačit. Tak co? Já myslím, že můžeme zase nakupovat a cirkus hemr. Jak už je tak velký, že se ani nevejde na ten obrázek. Ne, ale ty vole, tohle chci. Počkej, ještě se podíváme, vypadá to naše. Jasně, ale bude obrovský podle mě, až vyroste. Ještě se podíváme tady, co pak se tady děje. Ano, díky. Jo, oni mě chtěli sundat moji fotku. No tak to ne, kamarádi. Tak hele, jdeme prodávat. Tyk. To je nechutně peněz. Počkej, kolik stojí ta prestiž? Za chvilinku bychom na ní měli, ale ještě můžeme tady něco malinko nakoupit, protože ale tohle kladivo, jo, to už ani nemůžeme nakoupit. To už je tak strašně drahý, ty vole. Dobře, no, jak se budeme muset spokojit s tímhle, co na nic dělat. Lidi, já už ani nestačí vnímat, kolik máme peněz, ale máme na další prestiž, to je 19. To si samozřejmě koupíme. Je to krát 5,6 trilionů, všechno. Jsme Grandmaster, to znamená, že no, už jsme docela vysoko tady. Ultimate Master, jo, to je ten první na serveru, takže nikdo lepší tady není. To stojí 2,17 DD, no a zbytek si necháme příště, protože když se na to podíváme, prestižů nám zbývá 8, kladiv nám tady zbývá ještě, ty vole, nějak moc, těch genů taky, takže samozřejmě, pokud chcete pokračovat, tak rozhodně lajkujte. Dneska jsme udělali extrémní progres, 19 prestiží, máme trojnásobnou rychlost, 5,6 trilionů násobek síly, života, všeho, takže to je insane. Každopádně ještě máme docela dost práce, takže já říkám, lajkujte. Pokud chcete pokračování, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a samozřejmě vidíme se zase příště. Čau, čau!